Užijte si dnešní slavnostní udílení ceny D v Národním divadle, které právě díky vám a vašim předchůdcům mělo tu jedinečnou šanci být postaveno. S pozdravem Ondřej Černý, ředitel Národního divadla Ostromí 1 Praha 1. Vážení přátelé, krásné odpoledne. Já bych chtěl poděkovat především za to, že jsem celé odpoledne byl svědkem toho, že v naší zemi a v naší společnosti je tolik lidí a tolik institucí, které dokáží jít proti proudu, protože si váží člověka, váží si právě člověka, který potřebuje pomoc, protože z nějakých důvodů se ocitl sám, ať už je to z důvodu nemoci nebo nějakých dalších okolností. Tou největší schopností člověka je opravdu láska, je ona schopnost dát druhému, co mohu, a je-li to někdy nutné, i dát svůj život. Úžasný a mě to úplně vyrazilo dech, protože jsme to vůbec nečekali a za to moc děkuju. V kategorii krajů Grand Prix 2012 kolegium rozhodlo cenu udělit manželům Šlisterovým z Královéhradeckého kraje. Takže prosím, manželé Šlisterovi nejvyšší. Manželé Šlisterovi, dámy a pánové. Děkujeme moc a jsme tady silně překvapení.